Advaita Chandra Jaya Gaur Bhakta-vrinda. You're reading from the Chaitanya Charitamrita, Adi Leela 7. Čteme z Chaitanya Charitamrita. Chapter. Which chapter? 7. What? 7. Which chapter? 7.3. 7.3. Adi Leela, kapitola 7, sloka 3. 7.3. Purve Guru Adi Chaya Tattve Kaila Namaskara Guru Tattva Kahiyachi Eve Pankshera Vichara Purve Guru Adi Chaitanya Kaila Namaskar. Purve Guru Adi Chaitanya Kaila Namaskar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichara. Purve Guru Adi Chaitanya Kaila Namaskar. Purve Guru Adi Chaitanya Kaila Namaskar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. Purve Guru Adi Chaya Tattva Kaila Namaskar. Purve Guru Adi Chaya Tattva Kaila Namaskar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. Purve Guru Adi Chaya Tattva Kaila Namaskar. Purve Guru Adi Chaya Tattva Kaila Namaskar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. And the ladies. Purve Guru Adi Chaya Tattva Kaila Namaskar. Purve Guru Adi Chaya Tattva Kaila Namaskar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. Purve Guru Adi Chaya Tattva Kaila Namaskar. Guru Tattva Kahiyachi Eve Panchera Vichar. Purve Na začátku. Guru Adi Duchovní mistr a ostatní. Chaya 6. Tattve V tématech o. Kaila Složil jsem. Namaskar Poklony. Guru Tattva Pravda týkající se poznání o duchovním mistrovi. Kahiyachi Již jsem popsal. Eve Nyní. Panchera 5. Vichar. Úvaha. Na začátku jsem vysvětlil pravdu o duchovním mistrovi. A nyní se pokusím vysvětlit pančatatu. Význam. In the beginning, I have discussed the truth about the spiritual master. Now I shall try to explain the Panchatattva purport. Význam. In the first chapter of the Chaitanya Charitamrita Adi Leela, the author Krishnadas Kaviraj Goswami has described the initiator spiritual master and the instructor spiritual master in the verse beginning with the words Vande Gurun Isha Bhaktan Isham Ishavatarakan. In that verse, there are 6 transcendental subject matters, of which the truth regarding the spiritual master has already been described.
Not translating. V první kapitole Adilily Šri Chaitanya Charitamrity popsali autor Šrila Krishnadas Kaviraj Goswami, zasvěcujícího duchovního mistra a poučujícího duchovního mistra ve verši začínajícím slovy Vande Guru Isha Bhaktan Isha Avatarkan. Now the author will describe the other 5 tattvas, truth, namely Isha Tattva, the Supreme Lord, his expansion tattva, his incarnation tattva, his energy tattva, and his devotee tattva. Tento verš obsahuje 6 transcendentálních témat, z nichž pravda týkající se duchovního mistra již byla popsána. Nyní autor popíše zbylých 5 tatev pravd. Isha tatvu, nejvyššího pána, tatvu jeho expanze, tatvu jeho inkarnace, tatvu jeho energie a tatvu jeho oddaného. Is directly connected to the next verse. Toto je přímo spojeno s dalším veršem. Because now Krishnadas Kaviraj Goswami, he describes the Pancha Tattva. Tady Krishnadas Kaviraj Goswami popisuje Pancha Tattva. It is mentioned in the next verse Další verš říká, that these 5 tattvas incarnate with Lord Chaitanya Mahaprabhu. Těchto 5 tatev se stupuje spolu s pánem Chaitanya Mahaprabhu. And thus the Lord execute his Sankirtan movement with great pleasure. Který tak s velkou radostí zavádí svoje sankirtanové hnutí. There's a nice commentary by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Pěkný komentář od Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur in his Anubhasya. v jeho Anubháše. And there he explains that the Lord purposefully appears in these 5 transcendental tattvas, 5 truths. V tom komentáři on vysvětluje, že pán se záměrně zjevuje v těchto 5 pravdách, tatvách. To challenge the impersonalists. Kvůli tomu, aby vyzval impersonalisty. Because for the impersonalists, there's already too much that there's one Supreme Personality of Godhead. Protože pro impersonalisty už je příliš moc, že existuje jedna nejvyšší osobnost Boží. Because they claim that everything is one. Protože oni tvrdí, že všechno je jedno. And of course the Voidists, they believe that ultimately there's only void. A voidisté ti věří, že v konečném smyslu existuje jenom prázdnota. And the Voidists, impersonalists, Takže voidisti a impersonalisti, they don't believe in the existence of one Supreme Personality of Godhead. oni nevěří v to, že existuje jedna nejvyšší osobnost božství. So to challenge these Voidists and impersonalists, Takže kvůli tomu, aby vyzval tyhle ty voidisty a impersonalisty, the Supreme Lord, he appears in 5 different forms. tak kvůli tomu se nejvyšší pán zjevil v 5 různých podobách. You don't get the point? Pochopili jste to? Challenging. Aby je vyzval. And why does he appear in so many different forms? A proč se zjevuje v tolika mnoha různých podobách? Simply to enjoy his transcendental pastimes. Jenom aby si užíval své transcendentální zábavy. That enjoyment, transcendental enjoyment, it is called rasa. Ten transcendentální požitek se nazývá rasa. Perverted reflection of rasas we find in this material world. A v tomto hmotném světě nacházíme zvrácený odraz těchto ras. Everybody tries to enjoy in so many different ways. Každý se pokouší užívat mnoha různými způsoby. This is a fact. A to je fakt. Where does it come from? Odkud to pochází? That trying to enjoy some kind of variety of sanskritification. Že se každý pokouší užívat nějakou různorodost smyslového požitku. Where does it come from? Odkud to pochází? Of course, they say, the Mayavadis, it is all Maya, just illusion. Majavádi říkají, že to je všechno mája, iluze.
But illusion also has a cause. Ale iluze má taky příčinu. Just like they themselves give the example of a snake and a rope. Oni dávají příklad hada a provazu. The rope is not a snake. Že provaz není had. But there's the illusory concept of a snake being the rope. Ale existuje iluzorní pojetí, že někdo si myslí, že ten provaz je had. Because it might be dark. Třeba je večer, tma. You cannot see clearly. Nemůžete jasně vidět. You see a rope and you think it's a snake. Vidíte provaz a myslíte si, to je had. This is illusion. Tak to je iluze. But where does this illusion come from? Ne, odkud pochází ta iluze? Because somewhere else a snake exists. Protože někde jinde nějaký had existuje. Not in the rope. Není to v tom provazu, But somewhere else. ale někde jinde je. That's the proper understanding of illusion. Takže to je správné pochopení iluze. Yeah, all these forms in this material world, Všechny tyto podoby v hmotném světě, all the material objects, všechny hmotné objekty, this entire material creation, celé hmotné stvoření. it is, yes, in one sense, it is illusion. Ano, v jednom smyslu je to iluze. It is Maya. Je to mája. But somewhere else, the real eternal objects, they exist. Ale někde jinde existují skutečné, věčné objekty, The real trees, skutečné stromy, real people, skuteční lidé, real buildings, skutečné budovy, real forests, real flowers, and so on and so forth. skutečné lesy a květiny a tak dále. Real means eternal. Skutečné znamená věčné. That's the definition of reality. To je definice věčnosti, It does not ne cease. skutečnosti. What? So many words. It does not cease to exist. Ono to nepřestává existovat. It is always. That's the meaning of reality. To je význam reality. Not some temporary manifestation. Ne, že to je jenom dočasně projeveno. And then it is gone. A potom je to pryč. Reality means it is always existing. A realita znamená, že existuje neustále. Just like the soul, Jako duše. always existing. Existuje neustále. Temporarily accepting varieties of bodies. A dočasně přijímá různé druhy těl. The body ceases to exist, Tělo přestává existovat. and the soul continues, Ale duše pokračuje. eternal. Věčná. So it must have a cause. Takže to musí mít příčinu. Whatever we perceive in this world, it must have a cause. Cokoliv vnímáme v tomto světě, musí mít příčinu. The spiritual world, the spiritual sky. Duchovní svět, duchovní obloha. These Maya bodies, they don't understand. Tyto majavády to nechápou. Srila Prabhupada always used that phrase, a poor fund of knowledge. Šrila Prabhupada vždycky používal ten výraz, mají ubohé poznání. They don't have much knowledge. Nemají moc poznání. So this is why the Supreme Lord, to challenge them, he appears in 5 different forms. Takže z tohoto důvodu nejvyšší pán se zjevil v 5 různých podobách, In order to enjoy rasa, aby si užila rasu, transcendental humor, variety. transcendentální nálady, různorodosti. It is mentioned in the Shvetashvatara Upanishad Shvetashvatara Upanishad říká, that natasa kayam karanam savitate natat sama sabhyadika sadishate parasa shakti vividaya shriyate svabhaviki jnanabala kriyacha. In this verse it is explained tento verš vysvětluje, that the Supreme Lord is one without a second. nejvyšší pán je jediný a nikdo mu není roven. He has nothing to do personally, A osobně nemá nic na práci, nor does he have any material senses. ani nemá žádné hmotné smysly. No one is equal to him, no one is greater than him. Nikdo mu není roven, nikdo není větší než on. He has unlimited, variegated potencies of different names. Má neomezené množství různorodých energií, které se jmenují různě. Which exists within him as autonomous attributes. A ty existují uvnitřně jako autonomní atributy. Imagine he possesses energies
they're autonomous. Představte si to, on vlastní energie, které jsou autonomní, nezávislé. Autonomous means independent potency. Autonomní znamená nezávislé energie. And yet, the Supreme Lord is still the controller. A přesto nejvyšší pán je vládce. It's similar to, we can take the example of the government. Můžeme si vzít příklad vlády. It also possesses so many independent departments. A má taky mnoho nezávislých oddělení. You can give some examples. Můžete říct nějaký příklad třeba? What departments are there Jaké jsou departmenty ve vládě? in the government? You don't learn in school. Jste se naučili ve škole? Ministry of Finance. Hmm? Ministry of Finance. Ministry of Finance. Ministerstvo financí. There's a finance minister, Pak je tam ministr financí. quite independent. Je dosti nezávislý. He has that power of attorney On má tu moc jako zastupovat, to make decisions. dělat rozhodnutí. But he is not entirely, absolutely independent. Ale on není úplně a zcela nezávislý. So like this, Takže tímto so many způsobem different departments, je tolik různých oddělení, ministries, ministerstev, department heads, potom vedoucích těch No. departmentů. they all have independent power, Všichni mají nezávislou moc, but not absolutely independent. ale ne absolutně nezávislou. So in this way, Parasa Shakti Vividaya Shriyate, Supreme Lord, he possesses unlimited independent potencies. Tímto způsobem nejvyšší pán vlastní neomezené množství nezávislých energií. But still, ultimately, they are under his control. Ale přesto nakonec ty energie jsou pod jeho vládou. Therefore, it is mentioned that no one is superior. Nothing, no one and nothing is superior to him. Proto je řečeno, že nikdo a nic mu není vyšší než on. Everything is under his control. Všechno je pod jeho vládou. So in this way, the Supreme Lord appears in different forms. Tímto způsobem nejvyšší pán se zjevuje v různých podobách. Panchatattvatmakam Krishnam Bhakta Rupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Tamami Bhakta Shaktikam. And these are the 5 transcendental truths. To je 5 transcendentálních pravd. Bhakta Rupa, that means the form of a bhakta, form of a devotee. Bhakta Rupa znamená podoba bhakti, oddaného. That Chaitanya Mahaprabhu, he took on that form Chaitanya Mahaprabhu přijal tuhle podobu. to display to the world the perfect example of a devotee, pure devotee of Krishna. Aby ukázal světu dokonalý příklad dokonalého oddaného Krishny. Then Bhakta Swarupa, that means the expansion of a devotee. Potom Bhakta Swarupa, to znamená expanze oddaného. The Nityananda Prabhu. To je Nityananda Prabhu. And the Bhakta Avatara, the incarnation of a devotee. A Bhakta Avatar je inkarnace oddaného Shri Advaita Prabhu. Shri Advaita Prabhu. So in this way, we find the relationship between the supreme predominator Tímto způsobem jsou tady různé vztahy s tím And those- nejvyšším vládcem. and those who are predominated. A pak jsou tam ti, kdo jsou ovládáni. That's the eternal relationship between Lord Krishna and his expansions, incarnations, and the innumerable living entities. Tak to je věčný vztah mezi Pánem Krišnou, jeho expanzemi, inkarnacemi a živými bytostmi. Bhakta Shaktikam, Bhakta Shaktikam, that's the energy of the Lord. to je energie Pána. Shri Gadadhar Prabhu, To je Shri Gadadhar Prabhu. he supplies transcendental energy to the devotees. On dodává transcendentální energii oddaným. Then Bhakta Akyam, A Bhakta Akyam, Akyam means by the name, Akyam znamená jménem. devotee, Shiva's Thakur. To je oddaný Srivastáky. That's the Bhakta Akyam, To je Bhakta Akyam. the devotee known by the name of Shiva's Thakur. To je oddaný známý jménem Srivastáky. Then of course there's a whole description about Advaitacharya's identity Potom je tam celý popis o identitě Advaitacharya. that we already discussed last time. To už jsme probírali minule.
So Sri Chaitanya Mahaprabhu, he is always accompanied by these other tattvas. Sri Chaitanya Mahaprabhu je vždycky doprovázen těmito jinými tatvami. In one purport, Srila Prabhupada writes V jednom významu Srila Prabhupada píše, that we should always, before chanting the Mahamantra, we should always first chant the Panchatattva mantra. že vždycky před zpíváním Hare Krishna Mahamantry bychom měli vždy zpívat Panchatattva Mahamantru. Shri Chaitanya Mahaprabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasri Gaura Bhaktavinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasri Gaura Bhaktavinda. The entire mantra. Celou mantru. Then Srila Prabhupada explains there are 10 offenses against the chanting of the Mahamantra. Pak Srila Prabhupada vysvětluje, že proti zpívání Mahamantry existuje 10 přestupků. But these offenses are not considered when one chants the Panchatattva mantra. Ale tyto přestupky se nepočítají při zpívání Panchatattva mantry. Because Chaitanya Mahaprabhu and his associates are so merciful. Protože Sri Chaitanya Mahaprabhu a jeho společníci jsou tak milostiví. They don't accept any offenses. Oni neberou v úvahu žádné přestupky. Therefore Chaitanya Mahaprabhu is known as Mahavaranyavatar. Proto Chaitanya Mahaprabhu je znám jako Mahavaranya avatar. The most magnanimous incarnation of the Lord. Ta nejvelkodušnější inkarnace Pána. For he does not consider any offenses of the living entity. Nebere v úvahu žádné přestupky živých bytostí. So to derive full benefit from chanting the Mahamantra, first one must chant the entire Panchatattva mantra. Tak proto, aby někdo získal plný prospěch ze zpívání Hare Krishna Mahamantry, musí nejdřív zpívat celou Panchatattva Mahamantru. And then Srila Prabhupada explains, A pak Srila Prabhupada vysvětlí, unscrupulous devotees manufacture their own Mahamantra. že jako různí oddaně se vyrábějí své vlastní Mahamantry. Then he gives examples A pak dává příklad of such manufactured mantras. takovýchto vymyšlených manter. Bhajanitai Gaura Radhishyam Hare Krishna Hare Ram. This is one. Tak to je ta mantra. Another one. A další. Bhajanitai Gaura Radhishyam Hare Krishna Hare Ram. Then another one, Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Hare Krishna Hare Ram Shri Radhe Govinda. So like this, so many different manufactured mantras. Takže tímto způsobem je tolik mnoho vymyšlených manter. And Prabhupada explains, however, one should chant the names of the full Panchatattva. A Prabhupada ale říká, měli bychom zpívat jména celé Panchatattva. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasri Gaura Bhaktavinda. Full Panchatattva mantra, one should always chant. Vždycky jsme měli zpívat celou Panchatattva Mahamantru. And the full Mahamantra. A celou Mahamantru. But unscrupulous, less intelligent man confuse the entire process, Srila Prabhupada writes. Ale ti lidé, kteří si vymýšlejí, tak dělají zmatek v celém procesu. Just like another concoction we noticed Jako jsme si všimli dalšího vymyslu, is while chanting the Panchatattva mantra. že když někdo zpívá Panchatattva mantru, Now some devotees they introduce to separate the names of Chaitanya and Nityananda from the Panchatattva mantra. tak někdo si vymyslel, že oddělí jména pána Chaitanya a Nityanandy z té mantry. Shri Krishna Chaitanya, Chaitanya is separate. Chaitanya. Oni to separují. Chaitanya. Prabhu Nityananda, Nityananda they separate. A zase řekl, Prabhu Nityananda, Nityananda zase to oddělují. And then that's it. A to je celé. This is not good. Tak tohle není dobré. Why separate two names from the entire Panchatattva mantra? Proč vybrat jen 2 jména z celé Panchatattva mantry? All the members are important. Všichni ty členové jsou důležití. They're equally important. Jsou stejně důležití. Not that we chant Shri Krishna Chaitanya, Chaitanya, Nityananda and the rest we leave out. Ne, že zaspíváme Shri Krishna Chaitanya, Chaitanya, Nityananda a zbytek vynecháme. They're all important.
Všichni jsou důležití. Then at least one should chant Aspoň bychom měli zpívat Sri Krishna Chaitanya, Chaitanya, Prabhu Nityananda, Nityananda, Shri Advaita, Advaita, Shri Gadada, Gadada. Why not just chant the mantra, whole mantra? proč nezaspívat celou tu mantru? What is the problem? Co je za problém? So this tendency to invent something new is very strong. Takže tady je velmi silná tendence vymýšlet si něco nového. Always something new, Pořád něco nového, something different. něco jiného. There's no need for it. Ale to vůbec není potřeba. The whole Panchatattva mantra is given. Je tady daná celá Panchatattva mantra. We just have to chant it Jenom ji musíme zpívat. and then chant Hare Krishna. A pak zpívat Hare Krishna. Then everything is perfect. Pak všechno bude dokonalé. Hare Krishna. Hare. Any questions, comments? Nějaké otázky, komentáře? What was the attitude to Shla... What can what you was start the again? attitude? Shla Attitude? attitude. Sentence, what's the sentence? Of Shla Prabhupada to go Nityananda Bol, Haribol, Haribol. If someone, What was the attitude? yeah, of Shla Prabhupada to, if someone chant the mantra, go Nityananda Bol, Haribol, Haribol, go Nityananda, is the same category? Co Šla Prabhupád říkal, nebo co si myslel o zpívání té mantry, Go Nityananda Bol, Haribol, Haribol. Well, sometimes your power will stop it, and that goes on to. If that went on too long, often Prabhupada stopped it. Když to pokračovalo moc dlouho, tak často Prabhupáda to zastavil. He just emphasized the importance of chanting Hare Krishna. Zdůrazňoval i důležitost zpívání Hare Krishna. It is not, of course, it's not wrong. Nothing wrong to chant Nitai Gauranga. These are names, names of Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda. Není špatného to zpívat Nitai Gauranga, to jsou jména Chaitanya Mahaprabhu a Pána Nityananda. You also find this in the songs of the Vaishnavacharyas. Taky v písních Vaishnavských áčarů to nacházíme. Bol Nityananda, Bol Hari Bol is there. Gaur Nityananda Bol, to tam je. But we should chant mantras given to us by Srila Prabhupada Ale my bychom měli zpívat mantry, které nám dal Srila Prabhupada in Kirtan. v kirtanech. That is the Panchatattva mantra, Hare Krishna mantra. Bas. To je Panchatattva mantra a Hare Krishna mantra a konec. Why chant something else? Proč zpívat něco jiného? Any other thoughts? Další myšlenky? If we are beginners in Mahamantra, can we when we finish our 16 rounds, then can we sing Panchatattva Mahamantra because there are not offenses. So is it good idea to chant this Panchatattva mantra to remove offenses against Mahamantra? Když skončíme 16. Mahamantry, tak jestli je dobrý potom zpívat Panchatattva Mahamantru, aby jsme se jako zbavili těch přestupů. Before we start chanting Mahamantra, we chant Panchatattva. Předtím, než zpíváme Mahamantru, předtím zpíváme Panchatattva. But the motivation should not be to remove offenses. Ale motivace by neměla být, aby jsme se zbavili přestupů. Better is to not commit offenses. Lepší je přestupky nedělat. That's much better. To je mnohem lepší. The Panchatattva we chant to glorify the Panchatattva. Panchatattvu zpíváme, aby jsme opěvovali Panchatattvu. Then we chant Hare Krishna. Pak zpíváme Hare Krishna. And we should always, before chanting, after chanting, we should always sincerely endeavor to not commit offenses. A před zpíváním i během zpívání bychom měli se vždycky upřímně snažit nedělat přestupky. No more questions? Nějaké otázky? Okay.
Hare Krishna, thank you very much. Srila Prabhupada.